Dnes se budeme bavit o botech. Ahoj, já vás zdravím, jmenuji se Martin Zajíc, vítám vás u dalšího videa. Dneska se spolu podíváme na mý nejoblíbenější běžické boty v roce 2023. Bude se jednat primárně o Adidasky, jelikož od začátku tohoto roku jsem součástí Runcheck Racing týmu, takže máme vybavení od Adidasu, což je super, moc za to děkuju a jdem se na to vrhnout. Jako prvně budeme mluvit o objemovkách. Mám tu moji oblíbenou botu Adidas Ultra Boost Light. Jedná se o novinku, jelikož je tady nový Boost, který je light. Je to hodně stabilní bota, je to dobrá bota na hodně kilometrů, má Continental podrážku, Primeknit svršek, hezky se do ní leze a samozřejmě vypadá i dobře, když ní neběháte, takže ji můžete používat i na normální chození. Za mě je to fajn bota, je poměrně tvrdší, není to úplně nejměkčí bota, ale za to je stabilnější, což je v tomhle případě super. Dál tady mám na klus Adidas Adizero SL, což je taky celkem nová bota. Je to bota, která má Light Strike Pro, ten je v této části, pak je tady normální Light Strike. Je to taková multifunkční bota, je určená jak na klus, tak i na nějaký rychlejší úseky. Běhají se v ní pěkně rovinky, oproti té předchozí je i, jako bych řekl, měkčí, takže za mě výborná bota, ani není tak drahá oproti Ultra Boostu. No. Pak tady máme Adidas Adizero Boston 12, teďka se přesouváme teda do rychlejších bot. Tohle není úplně klusací bota, ale občas, když chci něco lehce rychlejšího a měkčího, tak si občas vezmu. To výborná bota na dlouhý běhy, na nějaký tempáče a i na dráhu bude výborná. Je to široká bota, takže taky jako poměrně stabilní. Máme tady Continental podrážku, takže když je venku mokro, tak ta bota hezky drží. Co se týče pěny, tak je tady kombinace pěny Light Strike Pro a Light Strike 2.0 a mezi něma je Energy Rod, takže je to vlastně karbonová bota. Ta tuhost je tam znatelná, což vám pomůže do toho odpichu při tom běhu. S touhle botou jsem byl hodně překvapený, musím říct, že se mi v nich běhá velmi dobře. Pak tady mám takovou anomálii mezi botama, jelikož tahle bota má podrážku, která je tlustá 5 cm, což znamená, že je zakázaná na závodění, ale při tréninku ji můžete využít. Využívá pěnu Light Strike Pro a zároveň taky takzvaný Energy Rod, takže taky je tuhá, ale je ultra měkká. Není tolik stabilní, tudíž je potřeba ji používat na zpevněném povrchu. Tuhle botu používám na tempáče a občas, ale to nikomu neříkejte, občas si z nich jdu zakusat. Jelikož opravdu šetří nohy, takže to bychom měli Adidas Adizero Prime X. A na závěr tady mám moji nejoblíbenější botu, kterou využívám na trénink a hlavně na závod, a tou je Adidas Adizero Adios Pro 3. Je to moje nejoblíbenější bota, jak jsem řekl, používá taky Light Strike Pro, používá Energy Rod, máme tam Continental Rubber, takže krásně je přilnabá na asfaltu. Jak už jsem říkal, trénuju v ní, chodím v ní úseky na dráze, na silnici. Je to prostě multifunkční bota, vydrží něco kolem 600 km. Je to za mě úplně nejlepší závodka, jsem s ní moc spokojený. To bychom měli, to jsou moje nejoblíbenější běžické boty v tomhle roce a já se budu těšit na další rok, co Adidas vlastně na trh přinese, protože co jsem viděl, tak to bude zajímavý. Takže mějte se hezky, díky za sledování, určitě dejte like, pokud se vám video líbilo a nezapomeňte dát odběr. Mějte se hezky, ať vám to běhá. Čau. Dobrý.